Hele, lásko, to by něco roste na hlavě. Asi rohy. No protože, koukni se na to, co ti to připomíná. No přece. Máchele, tebe čeká šibenice. Já si zlomil šavli. No, no, co ti to připomíná? No tak to napiš do komentáře. Jak se jmenuje ta pohádka? Vidíte, ono, podívej se na to.